usmíření. Dizeng. Nás má radši, jo, teďka najednou, nebo co? Nechápu. Ne, on nás má radši, ne? Jo. Nebo nevím, nechápu. Je mi to jedno. Jo, už nás zmizel ten postih, super. A nějaký výzkum ještě. Pest jsem je on umřel, jo. Jej. Kuník umřel. Smutný to příběh. Přes vatky dvoru nemůžu. Zasnoubení. Nemůžu. Legalismus určitě. Tady dáme konstrukci, protože to je jediná nám tam zbývá. Tak. Místo v řadě. Někomu musíme darovat vévodství pest. Nárokovatelé. Že bych to dal třeba jí? Nebo jí? Nemůžu. Prostě to jako musím dát, nevím. Na mém dvoře někdo do mě má hodně rád. Zpětí hněv. Když mu daruju nejdřív Chief Dom, pak mu daruju jo, tohleto. OK, takže to zase máme vyřešený. Teďka ho dám asi jako dvorního špeha. Ne, teďka musím dát tady toho jako dvorního špeha. Tady úplně k ničemu. Takže to někam nebo posílat. Vrchní náhončí, třeba tady ten. Senešal. Tady ten a velitele bude on a ještě tenhle, no, sice má jen 6, ale tak hrozný to není. Nová důležitá rozhodnutí, co tady můžeme udělat? Velký turnaj. To asi ne. Tady asi nic. Pomůže nám už někdo za peníze? Ne. ...242, no, to docela jde. Jak to s tebou vypadá? Furt mě to nepovolíš, jo, zasnoubení. Aha, je potřebu, aby už ten... ...tady Bavor už by byl, aby byl Čech. Prosím, musíš být Čech. Můj mír je tady, já myslím, že umřel, no, což by mi teda nevadil, právě že naopak. Moje sestra. S nějakým z jeho synů, jo, no tak OK, no, můžeme tím aspoň si dát alianci. Nemůžem, protože nechce. Nevadí. Naším hlavním cílem je získat ten byzantský trůn, což by byl, ty vole, to by byl úplně mindfuck. A to by možná i nenapadlo dobře, protože tím pádem by se všichni zbouřili, protože by nás neměli rádi asi, ale nevím, no. Tady teda dokonce umřel na zánět plic, takže ona je jedinou dědičkou toho trůnu. Ani matrilinární by nechtěli. Nechtěli. Vévodství Nitra můžeme vytvořit. Vlastníme my všechno. Takže by to asi nebylo úplně nejlepší. Zlepšené pevnosti v Trenčín, super. Hospodářství furt na nic. Náboženství furt stejný.
1000 prestiž, to je fajn. Nějaký postihy máme, nemáme, dobrý. Narodilo se mu dítě. Tomu koníkovi se ještě narodil dítě, jo? No, tak docela pozdě. Co jsem to chtěl? Jsem chtěl udělat to něco. Mě to vyrušilo. Jo, udělat další ten. Další hostinu. Soukromou. Zase všechny pozvem. Invite. Nejde. Invite. To nechci být v radě, ale to momentálně není místo, což mi zase tak nevadí. Protože nás super zbožňuje díky tomu, jak jsme mu udělali ten titul. Takže všichni jsou spokojení, tak. Kde v radě teďka nemá velkou moc, že tam nemusí být. Tady ten, já jsem si to myslel. This should be fine, všichni tam chtějí jít. Tady toho, tady toho. Nezajímá, nezajímá. My chceme dvorní špech. Je to mnohem lepší dvorní špech než tam ten. Takže studium technologií, já nevím, tak třeba tady Srbové. Tady něco, nějaký titul, ne, nemůžeme nikomu dát nic. On umřel. Nebo co? Neumřel, jenom vlastně co udělal. Nevadí. Tak. Doufám, že stále nikoho nemá. Dobrý, nemá. Když by nás měla hodně ráda, tak by se jí mohli přizvat ke dvoru. Což asi by nás musela mít úplně na stovku ráda, protože nějak to by to asi nepřijmula. Jelikož to je prostě dědička tady toho všeho. You are my best friend, jo, tak to je super. Bude nám sem platit nějaký peníze, konečně. Břetislava z Plzně potřebuje zaměření. Struggle třeba. Kolik mu je? 12. A furt je to Němec. Třeba aby to byl Čech. A to co nejrychlejc. It was fun. Co zase můžeme udělat? Zase velký turnaj. 200 zlaťáků prostě to je. Podle mě plýtvání pro nás momentálně. Bavor s Trutnova, no. Nemocný, ne, ten nesmí umřít, jestli může Bavor, tak... Kde potom, když tak dědic? Pokud by potom byl dědic Siegfried, tak by mi to nevadilo, no. Což by asi měl být. Určitě. Není dědic dynastie. Pro hráče královna Kothilda to znamená konec hry. Počkej, královna, no to je vlastně královna, zároveň vévodkyně, no. Tak si počkáme. Než se to začne dít. No jinak jsme docela velká země, no. Tady jedna z největších v okolí, no. Ten Svíot, tyjo. Island, vážně. Prostě tady obsazuje Island, tady Denmark. Jenom tady ty si nějak držej. Anglie je furt v pohodě. Vikingové totiž dobývají tady části dnešní Litvy a podobně, Estonsko a takhle. A my budeme jenom čekat. Benford kontrolu, jestli náhodou už teda nikoho nemá.
Nemá, což jsem rád, kdo to vlastně byl? A jeho rodiče. Jsem nějaký jenom jejich vazalové, to je úplně nic. Yes, super, tohle jsem přesně chtěl. Už nás má na dvacku. Přizvat ke dvoru ne, zasnoubení furt ne, materiálinární už ale jo, takže pozor. A tady potom dopadlo stejně jako, dal bys říct tady, že by to potom vlastně bylo furt jejich. Akorát by to vlastně byla naše krev, no. Tam. Což taky není úplně nejhorší, když se tak vezme. Ale ani ne úplně nejlepší. Ještě chvilku vydržíme, když ten kancléř ho ještě nějak ten vztah vylepší, aby to bylo úplně nejlepší. Zároveň bych ještě potom poslal dar, aby nás měl dát aspoň třeba na nulu a že byla taková neutrální, potom by to možná šlo. Tady ten s někým válčí. Jo, jenom plnění. Tak to nic zajímavého není. Zase je těhotná, ty vole, a to je dcera aspoň. Poslední dobou mám jenom dcery, což jsem rád. Ani v těch, ani tady nic zajímavého. Těch informacích obecných. Ale vše fajn, že už aspoň povolí to matrilineární. Potomci narození tomuto páru nebudou náležet ve dynastii. Zvlášť obvyklé na manželství. Jo, já bych jako rád, no. Měl normální, ale oni s tím nechtějí. Proto můj kancléř musí ten vztah ještě vylepšit, a pozor. Sjednat zasnoubení. Král z Francie a moje sestra. OK, tak to je dost dobrý. Počkej, proti komu se to brání? Oh shit! Co se to tady sakra stalo? Německo? Burgundy? Kraven? What the fuck? Já si říkám jako jo, to bude super, jako mít tady spojenectví tady s tím, ale... Očividně to asi moc dobrý není. Prostě Německo tady, tyjo. 2400. 2800, pokud to vyhraje. Šach z Akvitánie, what the fuck is this shit? Peršan? Iránec? Já ufím, co se na této světě děje. Tady se dějou prostě nějaký divný věci, prostě to je bezstrašný, tyjo. Tak jediný v pohodě tady jsme my a Itálie. Tak nějak, no když Itálie taky má nějaký mezery ve svém území. Yes, super, papež nás má o něco víc radši, teď se nám to ožil zrovna akorát. Peníze nám nedá, nic nám nedá. Takže Braněborsko už je taky katolický, takže teďka se přesuneme dál. A budeš konvertovat teďka v Brně. Tak. To je super, že další území už je zase katolické. To je pro nás výhodnější a potřebuji teďka, aby tady se vylepšovat ten vztah kancléři, vylepší to, jsi mistrovský diplomat, to musíš zvládnout úplně levou zadní. A máme 318 a tyjo plus 3, to je super. No vlastně ty pás s těma žoudákama. 397, jaký má najmutý nějaký emirát. Počkat, ale on je neschopný, vážně.
tak to je špatný, ale. No nic no, tak když tak nám přestanou chodit finance, tady nás srabuje někdo, to nás nezajímá, protože to je území toho vazala a už jsme odešli. Tak máme vojáků, 1710, skoro 20, super. Ne. Bude to Janko. Ty vole, tady se všechno prostě úplně rozpadne, když to potom podělí ty naši synové, protože má 4 syny, prostě to je hrozný. Tak já možná nevím, proč se tak rozpadlo, protože ten jeho tatínek, tady toho, tak měl hodně synů, no a ty synové, je to karaván, tady to je, no tak ne, tak to není tak. Jak jsem si myslel. Nevadí. Furt nikoho nemáš, to je dobře, můžem ti poslat dar? Nemůžem. Přizvat ke dvoru taky ne. Svíot. Pa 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 pa. Kromě naší země ta Evropa docela hodně rozdělená na hodně částí. Stanislava, taky dáme třeba víru. A prostě ty synové, ty způsobí problémy, jestli umřu. A to hodně velký problémy. Co tady ten v Čech? Mohl by být. Kancléř furt nic nedělá. Nebo dělá, no, ale zatím se nic nestalo zatím. Ještě. A tyjo. No, to je blbost. Zlatá válka. Taky o ničem. Asi máme volného velitele, pozici velitele. 9, no to jde. Srbsko má furt revolt. A Itálie ztratila tady to území. A aspoň tomu vládnou katolíci. Ale naopak získala tady to území, no. Ten Tunis tady. Velkou část. Chazaři. Chazaři mají vždycky velký území, ale jejich armáda stojí za nic. 3000, no. A to, že jsou takhle velký, tak úplně nic. A tak moc záleží taky na tom, že tady ty území jsou obří úplně, že jo. Tam to jedno území má hodnotu jako tady 5 území. Spojené hromady, no zase těhotná, proč? Ten umřel zase, no. Taky dobrý. To bude třeba tady ten. Build Legend. Stripe. Jo, můžeme to tam možná dát. Jo. To je všechno a tady Vejtel. Ty, 5 máš jenom. Asi si budu muset najmout nějaký Vejtel. Tady bude tady ten a pustíme zase čas. A já počkám ještě jeden rok a pak už to ukončíme. Mě stává tolik zlaťáků. 1,6. Libovůle. To je tak hrozný pro nás. 1,6 zlaťáků. Ve starší době by to pro nás bylo docela nic, no ale momentálně s tím nadím bohatstvím už je to mnohem lepší. Tak už tím můžem poslat dárek, nebo nemůžem. Nemůžem.
Yes, Bavor, konečně. Bavor je hněvivý, to nás nezajímá, hlavní je, že jsme poručník my. Tak. Teď když ji budu chtít zesnoubit. S Bavorem. Už tady není Bavor. Už tady není žádná Bavora, jenom Janko, vole, a Siegfried. Ale Bavor tam prostě není, já nechápu, proč bych ho nemohl zesnoubit. Jediný zesnoubený s nikým. No nic, no ale když počkáme 2 roky, tak ho můžeme rovnou jeho oženit. No. Jojo, teď musíme zabít Mojmíra, Siegfrieda a Janka, no. Super. Nám je 31 let. Mentora nepotřebujeme momentálně žádnýho. Yes, super. Tady zase nám vylepšil vztah náš super kancléř. Tak tyjo, vidíte, vylepšené stáje plus 30, úplně fú. Zasnoubení už můžeme, nemůžeme normální, a tady to můžeme asi u obou dokonce, ne, můžeme jen u Siegfrieda. Ještě musíme chvilku vylepšovat ten vztah s ním. Aspoň na tu 50, aby to bylo. A potom by to možná šlo, doufám. Necháme vstoupit. Pověz nám o mýtické země zvané Hinduistán. Přijmeme eunucha, jo, přijmeme, proč ne. Darujeme mu titul dvorní eunuch. 62, to je fajn. Podnos minus 5000, no, to je taky dobrý. Ale nějaká šance tam je.